Dobrý den, milé kolegyně, milí kolegové. Vítám vás u dalšího webináře, který pro vás připravil projekt CIPO. Kybernetická bezpečnost je v současné době tématem číslo jedna a také pro učitele je důležité, aby se v této oblasti uměli orientovat. Naším dnešním hostem je pan Matějíček, který společně s námi sérii webinářů o kyberbezpečnosti připravil. Pro někoho to bude užitečné opakování, pro někoho jistě řada aha momentů, kdy si řekne, co vím, co nevím, na co si mám dát pozor. Jak se tedy bezpečně v kyberprostoru pohybovat a jak se chránit, to je dnešním tématem. Já vás vítám a děkuju za to, že jste přijal naše pozvání. A tím prvním tématem budou hesla a zabezpečení účtů jak školních, tak soukromých. Mohli byste nám k tomuto tématu něco povědět? Taky děkuju za pozvání. Určitě téma hesel je opravdu složitý a vystačilo by na několik hodin povídání. Když to vezmeme tak nějak ve zkratce, tak bych určitě začal tím, že je potřeba používat nějaká unikátní hesla. Často se nám stává, že uživatelé používají stejná hesla pro přístup do různých účtů. To je taková jako běžná praxe, bohužel. Aby se ho zapamatovali možná. Ano, ono je to jednoduchý. A bohužel, co se týče jako bezpečnosti, tak vždycky to, co bývá pro toho uživatele jednoduchý a příjemný, bývá většinou na úkor té bezpečnosti. A u těch hesel to platí několikanásobně. Takže ano, ono vám každý bezpečák řekne, měli byste mít unikátní heslo pro každou službu, tak by to v ideálním světě být mělo, a to si nikdo nezapamatuje. Takže uživatelé sklouzli k tomu, že si prostě udělají nějaký heslo, to prostě používají všude, nakupují na tom na e-shopech, pak z toho se přihlašují do nějaké e-mailové schránky, tím se často přihlašují do práce, do dalších účtů. A v momentě, kdy to na nějakém třeba tom e-shopu nebo někde jinde uteče to heslo, tak ty útočníci zkouší to uživatelské jméno, heslo všude možně, kde se dá, mají na to automaty, běží to automatizovaně velmi rychle a oni opravdu velmi rychle jsou schopní vyčuchat ten účet, který to stejné heslo používá. Ten vás samozřejmě ukradnou, zneužijou a přechází to o tu vaši identitu. Takže jak takové úžasné, autentické, unikátní a jaké ještě bezpečné heslo může vypadat? Na tom celém je nejdůležitější délka toho hesla. Nějaká vlastně věda, která se zabývá komplexností těch hesel a složitostí tohoto propočítat a rozlouskat, tak tomu se říká entropie. A tam je vlastně jakoby základní to, jaký použijete znaky, z jakých znakových sad, všichni to znáte, vlastně, že používáte nějaký velký písmeno, číslo, k tomu nějaký speciální znak, to jsou takový ty klasické požadavky. A když se pak někoho zeptáte, jak dlouhý to heslo má být, tak každý řekne něco jiného. Většinou se shodneme, že minimum je 8 a více, někdo řekne 12, někdo 16. Já razím takovou věc, že byste neměli používat hesla, ale měli byste používat fráze. Ono je to trošku něco jiného, funguje to stejně jako heslo. Ale není to, že máte leden 24, únor 25 a tak, abyste prostě měli takový ten nějaký algoritmus, je to jednoduchý, pamatuju si to, když ten správce prudí, tak to za ty 3 měsíce změním třeba, že jo, a z toho ledna 24 je ten únor 25, a tak to má jako spousta lidí. To je pak velmi jednoduchý odhadnout. Ale když používáte ty fráze, tak si vymyslíte něco, co je unikátního, ideálně, když je to nějaká jako blbost s prominutím. Něco, jako příběh třeba, jo, můžeme mít. Jasně. Něco, co se zapamatujete, něco, co je prostě dost střeleného. Já mám třeba takovou oblíbenou ukázkovou velký M. Mám doma 4, jako 4 malá koťátka. Jo? A to je vlastně to věc. Už je problém uhádnout potom. Ano, nebo... ano. Když na to pustíte nějaký robota, který to bude muset jako louskat, tak to je tak dlouhý, že to bude louskat jako několik tisíc milionů let. Prostě to opravdu jako fakt na dlouho. Prostě. Takže příběhová hesla je ta ideální cesta. Když si něco takového vymyslíte, tak jo, ale tu fráze se zapamatujete. Ještě navíc by to s váma nemělo být nic společného. Aby vlastně se nestalo, že někdo, kdo vás zná, tak to vlastně uhodne. A vlastně pro mě je to dobrý, že třeba kočky nemám. Že jo? Takže když tam budu mít vám doma 4 malá koťátka, tak to nikdo nenapadne, protože bych se byl takový heslo, že nemám kočky. Že jo? No a samozřejmě to dáte nějaký číslo, na konci dáte nějakého smajlíka, tím splníte ten speciální znak. A je to vlastně dost dlouhý, je to unikátní, můžete to používat k jednomu účtu ideálně jenom zase. Takže máme příběh k jednomu účtu, ten účet máme zabezpečený. Co taková dvoufázová autentizace, jakým způsobem se využívá, nebo proč bychom měli i na tuto variantu myslet a využívat ji? On se to váže všechno k těm heslům. Jo. A vlastně jde o to, že když ty útočníci chtějí rozlousknout to vaše heslo, tak oni použijou takzvaný slovník. To je nějaký seznam hesel, ten oni pustí a zkouší to vaše uživatelské jméno a do něj se zkouší jedno heslo za druhým. A tím se to snaží prolomit. Když to heslo máte unikátní, tak v tom slovníku nebude. Jo. Tím jsme jako vyřešili v tom začátku. Bohužel, v momentě, kdy do vás někdo takhle bude mušit slovníkem a nebudete mít to silný heslo, tak on ho prostě prolomí. A aby se tohle nestalo, tak
používat tuto dvou fáze. Všichni to známe jako bez banky, jo? Nebo z něčeho podobného, když vám přijdou ty ověřovací SMSky. To je klasický příklad toho dvou faktorů. Dneska už je to trošku dál, v opisování kódu už se nemusí nutně konat, ty lepší aplikace to dělají tak, že vy se někde přihlásíte, dáte to jméno, dáte to heslo a přijde vám jenom na mobil notifikace, chcete se přihlásit, jenom ťuknete, že jo, ono vám to oskenuje v obličeji nebo přiložíte prst a jste přihlášený. Takže zajištěno, že k účtu se dostanu jenom já. Jo. Kdyby do vás někdo bušil, tak vám bude chodit jedna SMS za druhou. Nicméně to se pak dá jako velmi rychle zastavit, kontaktujete admina, on zablokuje ten účet, něco podobného. Takže hlídání hesel v rámci bankovnictví, to každý asi chápe, ale přece jenom chránit e-mail nám nepřijde až tak důležité. Proč zrovna ten e-mail by měl mít také to unikátní heslo a bezpečné heslo? A hlavně tu dvou fáze. On hlavně, ten e-mail je podle mě jako středobod toho uživatelského vesmíru. Podle mě to je důležitější než vaše rodné číslo. Jo? Že k tomu rodnému číslu se stejně jako dostanete, k tomu e-mailu by se nikdo dostat jako úplně neměl, protože na to máte navázaný většinou všechny ostatní služby. Takže typický člověk má, já nevím, nějaký Facebook, nějaký album na Rečeti, prostě nějaký účet na Seznamu, blablabla. A všechno se to jako schází do toho vašeho e-mailu. Veškerý můj život odehrává se na e-mailu. Prakticky jo, je to s tím propojený. A když vlastně někdo chce prolomit váš účet, vleze na Facebook, zkusí nějaký heslo, ono to nejde, tak se ťukne zapomenuté heslo a k vám na e-mail přijde ten resetovací kód. No a v momentě, kdyby někdo ovládl ten e-mail, tak se jako poresetuje všechny hesla ke všem účtům, všude se je změní, jestli bez účtů, bez hesel, bez všeho. Takže možná dnešní večer budeme všichni věnovat tomu, abychom si upravili svá hesla, obnovili, zabezpečili a udělali dvoufázové ověřování. To určitě bude pro nás všechny důležité. Ale když už jsme u těch hesel, jakým způsobem si je zapamatovat? Sám jste říkal, že nejlépe mít složité, dobře příběhové, ale pokud budu mít ten příběh ke všem účtům, jak potom identifikovat, který kam existují nějaké nástroje, jakým způsobem třeba spravovat svoje hesla, jakým způsobem se o ně starat? Starší uživatelé mají často takové ty sešítky plný hesel. To je paradoxně dost bezpečný, protože ty vám nikdo nehackne. Jo? To je vlastně docela... To je pravda. Ty můžou mě jedině ztratit, ale potom už postrádá tu logiku to, k čemu patří. Toho takže jasně, možná, že ten notýsek, ale přece jenom něco sofistikovanějšího byste mohl nabídnout. Určitě, určitě. Notýsek není špatný. Nicméně takový jako modernější upgrade toho notýsku se jmenuje správce hesel. Správce hesel jsou speciální aplikace, kde máte vlastně jednu dlouhou frázi, ideálně nebo nějaký jedno komplexní heslo, to si pamatujete. To tam zadáte, on se vám odemkne a v tu chvíli vám pak je schopný doplňovat všude ty hesla, pamatuje si je za vás, má v sobě třeba i generátor hesel, takže vám vygeneruje nějaký 32 znaký úplně šílený, nezapamatovatelný heslo, ale on se ho pamatuje. Takže vlastně není problém pak používat jako ty dostatečné. A ten správce je využitelný třeba i na počítači doma, v práci, na tabletu. Je možné mít to nastavený vlastně nastaveného toho jednoho správce pro všechna zařízení? Určitě, no těch správců jsou takové na trhu mnoho, stačí se jako vybrat, máme i tady nějaký dobrý z českých luhů a hájů. A opravdu buď takový ty hodně paranoidní uživatelé nemusí používat tu synchronizaci přes web, že se vám to vlastně synchronizuje do těch dalších zařízení a na každém si to drží zvlášť, to je ale nepraktický. Takže většinou, když důvěřujete tomu poskytovateli té služby, jakože to jsou opravdu jako velký hráči a tu bezpečnost mají auditovanou a tak dál, tak se vám to opravdu synchronizuje, když máte takovou ten online sync nastavený, tak co se zadáte v počítači, se vám synchronizuje okamžitě do telefonu a tak dál. Takže je to velmi pohodlný a je to i velmi bezpečný. Správce hesel je speciální aplikace do vašeho počítače anebo rozšíření do vašeho webového prohlížeče, které se za vás bude pamatovat vaše hesla. A nejenom to, umí mnoho dalších funkcí, které bych vám rád ukázal. V této ukázce si ukážeme správce hesel s názvem Bitwarden, který je zdarma, je kompletně přeložen do češtiny, má aplikace pro mobilní telefony, funguje v něm synchronizace a má otevřený zdrojový kód. Správce hesel funguje tak, že se za vás pamatuje všechny vaše hesla a abyste se k němu mohli dostat, je potřeba ho otevřít. Při zapnutí počítače nebo webového prohlížeče je potřeba se do správce hesel přihlásit. Přihlášení probíhá tak, že kliknete na ikonu správce hesel a zvolíte přihlásit se. Nyní je potřeba přihlásit se účtem, kterým jste se do správce hesel zaregistrovali. Obvykle je to e-mailová adresa a k ní je přidružené jedno dlouhé, takzvané hlavní heslo. Toto heslo nesmíte nikdy zapomenout, protože pomocí něj se správce hesel odemyká a díky nim získáváte přístup k dalším heslům. Je dobré zvolit dlouhé, bezpečné heslo anebo frázi. Protože správce hesel je velmi důležitá aplikace a nechceme, aby se nám někdo k tomuto účtu nedej bože přihlásil nebo nám ukradl heslo a dostal se tak k ostatním heslům, je dobré propojit ji s dvoufázovým ověřováním.
To znamená, že nestačí zadat jenom uživatelské jméno heslo, ale při přihlášení z nového zařízení nebo neznámého počítače se zadává i ověřovací kód. Po zadání tohoto kódu dojde k přihlášení do aplikace a všechny vaše hesla se odemknou a jsou vám k dispozici. Hesla můžete přehledně rozdělit do různých kategorií a velkou výhodou tohoto správce hesel je to, že obsahuje i vlastní generátor hesel. Znamená to, že si nemusíte vymýšlet stále nová a nová hesla, ale systém je vygeneruje za vás. Stačí se nastavit, jak dlouhé heslo chcete použít, zda má obsahovat i speciální znaky, číslice, velká písmena a tak dále. A v momentě, kdy potřebujete vytvořit unikátní heslo pro nový účet, ke kterému se registrujete, můžete si hesla libovolně a náhodně generovat. Ve chvíli, kdybychom se chtěli přihlásit do naprosto nového účtu, můžeme využít generátor hesel k tomu, abychom si vygenerovali náhodné a velmi bezpečné heslo. Stačí nastavit, jak dlouhé má heslo být, vybrat se, zda má používat velká písmena, speciální znaky i číslice a generovat se hesla podle potřeby. V momentě, kdy máme heslo, které je vygenerované, přijde nám bezpečné, toto heslo můžeme použít pro registraci nového účtu. A v momentě, kdy se zaregistrujeme, správce hesel nám nabídne, jestli chceme toto heslo uložit. Zvolíme si, že ano, a on si za nás od této chvíle bude pamatovat jak přihlašovací jméno, tak heslo k tomuto účtu. Ve chvíli, kdybychom se chtěli do nového účtu přihlásit, stačí si kliknout na správce hesel, vybrat si uživatelský účet, který chceme vyplnit, a on za nás do příslušných kolonek vyplní uživatelské jméno i heslo. Následně nám nic přihlášení nebrání. Pokud bychom se chtěli přihlásit na mobilním telefonu, je to samozřejmě možné. Stačí si opět přijít na stránku například Seznamu, zvolit Přihlásit se, Bitwarden už nám nabídne správné uživatelské jméno, pokud nám nabízí jiný účet, než chceme, stačí si aplikaci otevřít, vyhledat uživatelský účet, který potřebujeme, a Bitwarden nebo jakýkoliv jiný správce se nám opět správné přihlašovací údaje doplní a kliknutí na tlačítko Přihlásit se opět dostaneme tam, kam potřebujeme. Velkou výhodou správců hesel je právě to, že ani nemusíte vědět, jaká hesla používáte. Díky generátorům hesel máte vygenerovaná náhodná hesla, která se za vás správce hesel bezpečně pamatuje. A díky synchronizaci, kterou používáte, jsou tato hesla dostupná na všech vašich zařízeních. Takže máme bezpečné heslo, máme správce, hesla si pamatujeme, případně máme napsaná, případně víme, kde je najdeme pomocí správce, se dokážeme v tom orientovat a ta hesla mít. A zároveň ještě, když se vrátíme ke školnímu prostředí, často bývají sdílené počítače v rámci kabinetu, pro učitele určitě je spousta věcí, které potřebují si vyřizovat i v budově školy, někdy se mohou přihlásit na svůj účet ve sborovně, v kabinetě, potažmo třeba i doma. Jakým způsobem zabezpečovat třeba počítač jako takový, pokud se přihlásím pod svým účtem v určitém místě a odcházím třeba jenom na chvilinku, odběhnu si, někdo na zborovnu zaklepe, nechám počítač puštěný, ale už nevím, jestli budu třeba potřebovat vyběhnout, něco jít řešit. Jakým způsobem by se učitelé měli chovat v těchto situacích, když se na různých zařízeních přihlašují do svých účtů? No, on už asi problém v tom, že jako na cizích zařízeních byste se neměli přihlašovat. Jo. Už někdy je to potřeba, někdy je to nutné. A to v rámci školy to cizí zařízení je trošičku obtížný termín, protože když pracujeme třeba na interaktivních tabulích v rámci různých učeben a podobně, tak nemohu jakoby zabránit tomu, že se budu potřebovat přihlásit na jiný počítač, kam se hlásí kolegové. Jasně, jasně. Tam právě samozřejmě je potřeba, aby ten admin, který vlastně to celý jako připravoval, tenhle koncepci toho, jak to bude fungovat, to mělo opravdu zmáklý a třeba aby ty uživatelé třeba neměli práva administrátora, jo? Aby třeba na to přihlašování do těch různých počítačů neměli admin účet, protože pak tam nemůžou nainstalovat prostě něco, co by tam instalovat neměli. Jo? Typicky třeba, nedej bože, by si přinesli flešku s nějakým malwarem a když to pustí pod administrátorskýma právama, tak to vlastně je schopný infikovat i ty další uživatelské účty, co tam jsou, vyzubávat jim to hesla, co tam jsou někde nakešované a další věci. A to jako úplně nechcete většinou. Takže je dobrý přihlašovat se jenom jako obyčejný user a takový ty různý interaktivní tabule, další prostě počítače, co obsluhují tyhle zařízení. Takže tam mít osekaný práva, to je jedna věc. Druhá věc, odhlašovat se, případně ten počítač minimálně zamykat, když odcházíte. A další věc, mít šifrované disky na těch počítačích. Co to znamená? Můžeme si to vysvětlit nějakým způsobem pro běžného uživatele? Jasně. Šifrování
satelity s náma jako léta už od Cezaru ve šifry, kdy se už šifrovaly zprávy. Dneska to trošku jako pokročilo, je to všechno rychlejší, bezpečnější. A jde o to, že vy, když máte počítač normálně doma a vyndáte se z něj hard disk, třeba počítač odejde, tak vyndáte hard disk, jdete za někým, za kamarádem nebo někam do servisu, řeknete, hele, bych potřeboval ty data z toho obnovit. On to připojí do svého počítače a ty data se vykopíruje. To se mi může udělat kdokoliv. Útočník, žák, kolega, kdokoliv, kdo by chtěl. To taky úplně není dobrý, protože vlastně na tom disku jsou všechny jako nakešované hesla, různý další jako zajímavé informace, plus samozřejmě vaše práce a tak dál. Můžete tam mít vlastně nakešované ty loginy do těch různých služeb a to nechcete, aby se k někomu dostalo. Takže musíte zamezit tomu, že samozřejmě za A se někdo dostane do té místnosti, tak to je takový klasika, to umíme jako zamykat prostě místnost, na co jsme zvyklí. Zamykat počítač už některý lidi zvyklí nejsou. To je docela jako zvláštní, že zamykáte vlastně všechno. To je pravda, odejít z bytu bez toho, aniž bych zamkla, by mě nenapadlo, ale nechat puštěný ten počítač, to se přiznám, že asi člověk občas udělá. Je to dobrý třeba v mladších kolektivech, si děláme takový jako legrácky, že když někdo odejde a nezamkne si počítač, tak mi to člověk jako velmi rychle vycupem, aby to dělal, jo? Že se mu tam objeví nějaký jako úplně hezký obrázek, řekněme. Jo? Tím to začíná, pak nějaký automatický spouštění úloh, jako že mu prostě tam vždycky začne něco skákat a na konci mu vykrademe ty hesla a pak mu je změníme a tak. To je samozřejmě legální, ale jako v rámci toho kolektivu. V rámci velkého výcviku a tvrdého výcviku to... máte s tím tu zkušenost. Je to praktický a to lidi se na to jako velmi rychle zvyknou. Jo? Opravdu prostě dva, tři jako nějaký lehtivý obrázky na ploše vás jako vycepuju k tomu, aby se to příště zamkli, protože když pak přijete jako na prezentaci, přepnete obrazovku, tam se objeví něco prostě jako velkýho ošklivýho. Něco, tak... co se tam nehodí. Ano, přesně, tak to vám jako nikdo nepoděkuje. Ale je potřeba na to myslet. Takže to šifrování, ještě když ho shrneme, takže to se dělá jak nebo jakým způsobem? Jsou na to speciální aplikace, většinou používají admini, kteří mají vlastně Windowsy v tom školním prostředí, tak vystavený nástroj BitLocker, který je vzdáleně spravovatelný a ten vám vlastně jako zašifruje ten disk. V momentě, kdyby vám ten disk z toho někdo vyndal a strčil k sobě, tak ho prostě nepřipojí. Funguje to tak, že se to jako zašifruje celý ten hard disk ještě předtím, než nabíhá ten operační systém. Musíte zadat nějaké heslo do toho počítače, de facto se dá říct, a pak teprve naběhnou Windowsy. To znamená, že celý ten disk, kdyby někdo vytáhl, chtěl z toho něco vytáhnout, má takový rozsypaný čaj, nedává mu to bez těch šifrovacích klíčů smysl. Ale tohle je asi aktivita, kterou by měl dělat školní správce sítě. Určitě. Akorát já jako uživatel bych měl vědět, že něco takového existuje a že ty možnosti jsou. Rozhodně a minimálně u těch jako noťasů. Spousta učitelů ze zkušenosti vím, jako odnáší noťas prostě ze školy domů, že prostě dodělávají další práci, přípravu a tak dále. Tam je u těch noťasů je to jako nezbytný. To cestuje, to nikdy nevíte, kde to ten člověk ztratí, někdo mu to ukradne, cokoliv. Jinak další věc, když se jakoby nakousla to, že se střídáte u těch zařízení, tak jsou keylogry. To je takový krásný malý zařízení, který strčíte zezadu do počítače mezi klávesnici a ten počítač. Ono zachytává všechny stisky kláves. Už tady jako bylo několik případů, kdy se to děti objednali od někde z eBay, za to stojí pár sto korun, strčí to tam, když se učitel přihlašuje, tak mu to odchytá hesla, že jo. A když si potřebujete změnit známky, tak máte uživatelský... Takže podobný výcvik v rámci školního prostředí, jako byste uváděl v rámci vaší firmy s mladšími kolegy, takže já doufám, že naši učitelé nebudou nikdy nic takového potřebovat řešit a určitě jim budeme držet palce, aby veškerá hesla a své účty měly v pořádku a v bezpečí. Na závěr bych vás poprosila o shrnutí toho, co jsme si dneska řekli, co by měli teda nejenom učitelé, ale samozřejmě veškerý uživatelé e-mailového prostředí a kyberprostoru využívat v rámci zabezpečení hesel. Co se týče hesel, tak opravdu unikátní a komplexní hesla. Ideálně najít si nějakého toho správce hesel. Ještě ideálně nepoužívat toho, co je vystaveného v těch prohlížečích, protože když vám někdo jako hackne počítač, tak se to z toho dokáže vyzobat. Když to v těch správcích hesel je to jako uložený jiným způsobem, bezpečnějším. Takže opravdu silný hesla, unikátní, dávat se na to pozor a hlavně se dá pozor, aby vám to heslo nikde neuteklo, nepoužívat to heslo pro víc účtů a opravdu diametrálně oddělit hesla do práce a hesla soukromí, to se nikde nesmí prolínat. Výborně. Takže děkuji panu Matějíčkovi za užitečné informace. Veškeré další informace najdete na webových stránkách projektu SIPO, případně pod videem. A s panem Matějíčkem se budeme těšit na setkání u dalšího dílu webináře, který se bude věnovat podvodným e-mailům a podvodným e-shopům. Takže určitě vás rádi u jeho sledování přivítáme. Naschledanou. Naschledanou.